Takže čau lidi, vítejte u 12. dílu z Portal 2 a hádám, že musíme jít sem se zvítah. OK. Aho. Hop. Nebo se mohli jít po schodem, ale ne. Budu moc rád, když dáte odběr, like tohle z toho video a jsem se odběr na tenhle kanál. I když jako můžete i klidně jako na ostatní kanál, ale mě to vadit nebude. Ale jo. Tak na tohle snad bych fakt nepřišel, takže ano, správně, tohle nahoru, ale teď musím jít takto. Tak to. A šup! Dolu. To by mě v životě nenapadlo. No to. Pos. Open the door. A tady bude portál. Někam se mám dostat. Ale já nevím kam. A sem dolů hádám, že ne. Tady je to moc. Tady je to moc. Nevím. Ale co tě jenom popřemýšlet kam. Otázka, můžu skočit? To tam můžu. Dokážu se dostat někam? Ha, můžu, haha. Můžu. Můžu. Nice. To jsme kde? To jsme tady. Ano. Měli jsme se dostat sem. Yes. Jo, nahoru, okej. Okej. To vypadá jak React logo. Tyčku. Ten prostředek. Tady toho loga, tak vypadá jako React logo. Ale ty vole, flashbang. Jakože, no to znamená, ale. A? I didn't get it, možná. Oh, hovno! LOL! Oh, tak tohle mi baví. Ahem, hop! Tohle mě baví. Modrá věc, která bancuje. Pohčem. Ehele, hop! Oh, tak. Ježi, já jsem vůl. A hele, hop, tohle bych mohl dělat celou dobu, kámo. To mě baví. A? Kam? Ale počkej. Kam mám jít? A, tam.
Tudy, tudy, to bylo vodu, tudy. Tak tudy ne. Dobře. Tak to vypadá jiné lidi. Tak dojumpujeme sem. Ačkej, ačkej. Už to vidím. Už to vidím. Oho, to jsem povedl. Hello. Aha, hele, hop, niu. Počkej, počkej. Jedno, hop. Hop, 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 hop. Nice. Hop, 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 hop. Hop. Aha. Let me in. Jsem to resetnul, že? A to se pět, že jo? Tak. A niu nahoru. Yep. Jo, to je dobrý. To je dobrá rada, ty jo. Lol, ok. Nic, díky vám, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se mi nadále a zatím bye bye.